Skončila, ale to si jedno pořádám. Jako s alkoholem si skončil pro dnešek nebo pro celý zbytek života? Pro teďka. No, ten moment. Vlastně ty klidně můžeš říct i pro zbytek života, protože stejně už ti hovno zbývá. No, to nemůžeš nikdy vědět, ale ty jsi mě asi uhrnul. Člověk musí jít do hrobu zhuntovaný a opotřebovaný. Tak nějak musí vypadat člověk těsně před smrtí. Jo, my jsme na něj hnusný, on si tě veme za vlastní a my jsme na něj hnusný hned. No, to je bigamista. No, řeknu ti, že to byla poslední kapka. Večer dělám závěť, rozloučím se s rodinou. Je potřeba, prosím tě, Vendo, ještě, kdyby jsi byl tak laskav, uprav si neposednou čupřinu, ať tam vypadáš dobře. Tak. A kdyby jsi byl tak laskav a vydržel ještě příští týden, jo? Abych měl s kým chlastat, jo? Vynasnaží se. Protože se Sobotkou se moc chlastat nedá, ten si dá 3 piva a je ožral jak prase, ale. Jo, řve, když jste si mě ožrali, tak si mě sněste, nebo... Franta Váňa! A takovýhle, no. Aha, tam myslím, že to slyší. No tak on se podívá na YouTube. Ten už bude sedět do věci. Čemu ty se směješ? A co tam je napsáno? YouTube, ne? No jo, je tam. No, a jak se to čte? Dobrý, No tak? Jak říkáš? v Česku, ne? Jo, Kde to je já napsaný? nejsem v Anglii. Prdeli ty, magore. Byla jaderná odpověď.